V další videoukázce se seznámíme s použitím pevné, někdy se jí taky říká nerozdělitelné mezery, a to ve Wordu 2010. Nachystal jsem zdrojový text a tady je vidět, že na konci tohoto řádku nám vyšlo písmenko V, což je tedy problém, protože souhlásky, tak jak říkají pravidla českého pravopisu, předložky V, není možné napsat na konci řádku. Proto musíme to písmenko V zařadit na začátek v mezidobí. To znamená, že zde musí zůstat tento slovosled spolu v mezidobí. Jakým způsobem si nastavíme, aby ta předložka nebo ta ano, předložka V se dostala tady. No, vkládáme tam takzvanou neoddělitelnou mezeru, to znamená mačkám teď klávesu Ctrl, Shift a mezerník. A tady je vidět, že mě krásně ten text zůstal formátovaný tak, že začíná předložka v mezidobí spolu, nebo je tedy předložka v mezidobí spolu. Podíváme se, pokud si ukážeme skryté znaky, tohleto je právě ta neoddělitelná mezera. Já ji teď vymažu. A vidíte, že zase písmenko V se nám dostalo zpátky na konci řádku, kde ho nechceme mít. Takže ještě jednou vkládáme takzvanou neoddělitelnou mezeru Ctrl, Shift, mezerník. Stejným způsobem bychom potom mohli nastavit například. Představte si, že máme slovosled Inženýr Karel Vomáčka a z nějakého důvodu se nám tento text dostane asi takhle. Inženýr Karel, to by ještě bylo schůdné, ale takhle. Inženýr Karel Vomáčka. Tak zase chceme v tomto místě dodat neoddělitelnou mezeru Ctrl, Shift, mezera. Tak, mezerník tedy. Ještě jednou. Zde je neoddělitelná mezera, pokud ji vymažu. Vidíte, že tu je na konci řádku inženýr, dlouho nic, Karel Vomáčka. Vkládám neoddělitelnou mezeru a text se mně seřadí pěkně na začátku nového řádku. O tom právě mluví pravidla českého pravopisu a zde máme ukázky například zkratky František, Trávníček, M, Těšilová. Rozhodně na konci řádku nemůže zůstat M a na druhém Těšilová. Tak se podíváme, jakým způsobem bychom to tedy řešili ještě jednou. Tak, napíšu tu nějaký text. A vidíte, že M a Těšilová je úplně na jiném řádku. Takže zase vložíme neoddělitelnou mezeru Ctrl, Shift, mezerník. A M Těšilová nám zůstává pěkně spolu na začátku nového řádku. Pokud skryté znaky odstraním, tak vidíte, že je v celku bez problému vidět krásně seřazený slovosled M Těšilová.